24 hráčů se vydalo na hrad Křivoklát, aby se stali součástí tajemné hry na život a na smrt. Mezi nimi se totiž pohybují zrádci, kteří pod rouškou tmy vraždí své spoluhráče. Je na věrných, jestli pravou identitu zrádců odhalí a pošlou je svým hlasováním do vyhnanství. Pokud totiž jediný zrádce pronikne až do finále, získá všechno hradní zlato jen pro sebe. V minulém díle jste viděli. Zrádci napsali vaše jména na seznam smrti. A to znamená, že jeden z vás bude dnes večer zavražděn. Při zatím nejnáročnější misi. Jdeme pro ní a musíme být rychlejší než ten tým před náma. My máme Marušku, vole. Byla první ze svého nečekaného uvěznění osvobozena Marie a získala tím štít. Petr však během toho utrpěl zranění a hru tak musel nečekaně opustit. Věrným se povedlo vyřadit prvního zrádce. Já jsem totiž na tebe, Lučku, dělala takovou pastičku. A překvapuje mě teda, Lučku, že jsi mi na to jako takhle hezky skočil. A Nicole v tom měla trochu prsty. Primárně proto, že jsem mohl být zrádce. Jo! A co to teď budeme dělat ve dvou? Pokračovat ve vraždění? To zní jako dobrý nápad. Máš nějaký plán? Noc se změnila v den. A to znamená, že je na čase podávat snídani. A hra o život může začít. A takže dobré ráno. Takže dobré ráno. Můžeme zabrat nejlepší flek. Nečekala jsem to, že to takhle bude. Cítila jsem se nadmíru dobře. Vstupovat tam první už skoro vypadá jako, že jsme takový... páni hradu. Klasické hrozny. Tím bych začala. To je tady taková už klasika. Burčákový expres bych tomu řekla. Dobré ráno. Asi. Samozřejmě dneska se mi stávalo mnohem líp, protože jsem věděla, že se probudím živá. Ale pořádně vrtelo hlavou, jestli se neprobudí Johnny, Kvaša nebo Míša. Kdo si myslíte, že nepřijde? Jako já to šacuju na Míšu. Vlastně mě napadl takhle. Johnny, že by nemusel přijít. Ty Johnny, jako myslíš, že bys z něj takhle chtěli? Mně přijde, že pořád jako upoutává. Já bych ho nechala ve hře. Doufám, že ho nechali ve hře. Já taky doufám, no. Vlastně jsem byla šťastná, že jsem si mohla užít jako noc bez nervů a čekala jsem jenom na to, jak se potvrdí to, co jsem si od 8 od rána jako kreslila na papír. Já vám chci něco říct, jo. Já si prostě myslím, že zrádce je dan. Dobré ráno. Ahoj, dobré ráno. Do teďka teda nevím, jestli byli na včerejší misi v tom hrobu samý věrní, což se možná ukáže dnes, protože mám v Merku Kvašu a nejenom Kvašu, pak mám ještě v Merku Jana. Tomu to pořád nevěřím, už asi třetí den. No, pořád si myslíš, že je to Jan. Myslíš si to? Jo, ale, ne, ale už to nemůžu říkat, čím víc, chápeš, teďka prostě Kváša nepřežije, Jan je včera chránil, to bylo nahraný prostě jako celý, aby prostě on se teďka očistil skrz ní. Opravdu překvapení, že jo? Ahoj. Šase. Dobrý ráno. No momentálně mám v hladačiku obida. S tým sa musím porozprávať, pretože mi príde ako veľmi potenciálne silný hráč, ktorý má drive a chce to byť do konca, chce to vyhrať. Nazdár. Hej. A Lukas, ktorý je tichý, ktorého moc nie je vidno, snaží sa to zlepšiť podľa jeho slov, ale stále je tam proste také rúcho tajomné. Neviem. Ahoj.
Jan nehraje čistou hru, ať už je zrádce nebo věrný, nevím z jakého důvodu, prostě to. Nehraje čistou hru. Byla jsem napnutá jak šanda, kdo z těch tří nás dnes opustí. Nevím, jestli jste rádi nebo neradi, že mě vidíte, ale to je jedno. Já už to neřeším, ať si myslíte cokoliv. A vím, že polovina z vás si asi myslí, že jsem zrádce, ale nejsem. Ale to je jedno. Jenom jsem čekala takovou, no. Tak jak na mě koukáte, přesně to jsem čekala, no. Je. Jako ty jsi těžký roli, že jo? To je prostě... Vědě. Ale já, hele, já jsem vám jenom chtěla říct, že já už to jako neřeším a mě vlastně jako už jedno, co si myslíte. Já jsem jako tady ráda, že vás vidím a myslete si, co chcete. Lidi, když jsou, tak si na vás vždycky něco najdou. Takže jestli si něco najdou, tak si něco najdou, no. S tím já už fakt nic neudělám. Ahoj. Já se s tebou přivítám. Já taky děkuju. Čau. Děkuju. A nevím, kdo tady teda ještě není. Není tady Míša a Johnny. Dvě věci na tebe mám. Takže první věc. Jak jste mohli na mě uplést lest na týmové kooperaci? No, počkej, když někdo zrazuje tým, tak ty, ale to nebyla les na tebe, to bylo zastavení týmu. A my, jako nám nebyla jiná možnost. Já se ptám, jak jsi to mohl udělat ty? A tohle, jestli tady budeš rozsívat, tak se mnou budeš mít těžký problém. Já rozsíváš to. Rozsíváš to, budeš mít se mnou těžký problém. Ne, to za tohle je první věc, počkej. Já jsem to nejdřív teďka si řešil s tebou, jako na to jsem se chtěl zeptat. Počkej, to je zase, bereš to hrozně? No, beru to. Že ty to říkáš s tou hezkou, milou tváří, ale je to úlesný. No prostě typický intrikán. A ten udělal už tolik podrazů za tak krátkou dobu, že to není náhoda. Já ti nevěřím, nezlob se na mě. Srovnej si to se svým svědomím a s Bohem. Zkus se zamyslet, co by ti řekl ten nahoře. Cítím se mizerně, dělám chyby pořád. Ale poslední. Kdo myslíte? Já nevím. Krásné ráno. Krásné ráno. Rád vás vidím. Čau. To je divný, já jsem měla úplně stejný, že vlastně všichni koukali a nevíš, jestli jsou rádi nebo neradi. A sotva jsem se vyhnul osidlům zrádců, tak jsem byl vystaven podezření toho, že jsem zrádce. Ale i tak děkuju za každý nový den, kdy mohu žít. Mé pocity tedy byly radostné. To bylo jasný. To je úplně jasný. Myslím si, že Johnny ten prostě proti nám nepůjde. Kvaša je větší pravděpodobnost, že proti nám nepůjde. A Míša to bude minimálně po mně 100%. Tím, že se ten Luďa vyloučil jakože mojí lstí, kterou jsem na něj udělala jako věrná, tak si myslím, že by to teoreticky mohlo být v pohodě. Takže Míša. Volíme Míšu. Míšo. Konkláve rozhodlo, že jsi byla zavražděna zrádci. No? Já myslím, že jsem hrála hru. Hrála jsem ji, jak nejlíp jsem uměla. Doufám, že jsem jim zavařila. Doufám, že ty ostatní jim dají co pro to a pomstí moji smrt. Všichni si myslí, že jsem ty zrádce. No jasně, protože jednak dostaneš tu pochybnost a terč na čelo, ale zároveň proč by tě vraždil? Možná seš zrádce, já nevím. Vezmi historii hlasování třeba, takový věci, jak jsem se vždycky zastával Mirka a Mirek byl věrný, jak jsem šel proti Luďkovi a Luděk proti mě dvakrát a přitom to. Přesně. Jan mi tady řekl jako jednu věc, která mě teda hodně dostala a přijde mi teda úplně jako ad absurdum, že nechápe, jak my s Andy jsme mohli zradit tým, že jsme na něj udělali. Počkej, nech mě prosím. Ale neříkáš to tak, jak jsem to řekl. Dobře, tak to pak řekneš. Já ti taky nechám domluvit. Jak je možný, že jsme na něj s Andy udělali lest, že to je přece proti týmu.
A přijde mi absurdní, takže pokud vám tady někde bude tvrdit, že my jsme vlastně divní, že jdeme proti týmu, tak to je prostě... Já vím, že jsem se nezachovala dobře, není mi z toho dobře, není to ode mě fér zahrávat si v mým stavu onkologická pacientka v remisi s tím, že tady budu říkat, že mi není dobře, ale v tu chvíli to pro mě byla jediná možná varianta, jak to zpomalit a dodržet to, na čem jsme se domluvili. To je vše, co k tomu chci říct. Tak to bychom měli. Lovkyně Michaela poprvé okusila, jaké to je stát se lovnou zvěří, a zrádci mají další trofej do sbírky. Vy ostatní si můžete oddechnout. Ale moc ne. Jednoho zrádce jste sice usvědčili, ale ti ostatní vám pořád unikají. A teď budou o to úskočnější a opatrnější. Tahle hra o život pokračuje dál v nelítostném tempu. A my se už za chvíli společně uvidíme na vaší dnešní misi, kde budete moct katapultovat cenu vašeho zlata o něco výš. Dobrou chuť. Nejenom jsem chtěl zareagovat na tu nějaká, omlouvám se tu nějakou, ten, který udělal ten fail, není hoden toho, aby poukazoval na nějaké nedostatky někoho jiného. Omlouvám se, kdyby to udělal někdo jiný, tak to možná bude mít nějakou váhu, ale prostě bylo to špatně. Děkuju, já teda musím říct, že upřímnosti tvé omluvy nevěřím, protože vím, že ty, když chceš někoho označit a zničit, že vyvineš asi největší energii z nás všech. Já ti nevěřím, že prostě nevyvineš další extrémní energii, aby si někoho sestřelil. Ať už seš věrnej nebo zrádce, mně je to jedno. Ale to, že dáváš velkou energii na ničení lidí, je fakt a viděli jsme to všichni s Věrkou.